Jawohl. Jo, a docela rychle to na, naloží, vej? Ono, ještě jednu, tam dopředu a vytrát. Jde dopředu, ne? Jednu. Jedno. A ty prej... tady to potáhneš nahoru. To potáhnu prej já, víš? Já nerozjedeš ani ho, to potáhneš ty. Tak to potáhneš ty, naložíš si do žlice. A proč ji tam máš? Ty už jsi vyhrnoval, nebo? Já jsem si, možná to jsem měl, já jsem byl jistrál řetisky. Vozek? Nebo? Naložený. Radnice. Jo. Tam se nedostanem. Krom toho. Krom... Ještě jednu. Enzo. Ještě jednu. Hele.